Takže jo, já jsem tady dole, ještě jsem se bugnul rovnou. Tady ono jsme tady další video tady z toho serveru. Hned na začátek říkám, že jestli chcete hrát tady na tom serveru, což je Old Forest Story, tak v popisku bude link. Přes který se přihlásíte a hitnete tady 80, dostanete hezký odměny na vylepšování nebo na prodání, když tak. Takže doporučuji. Link v popisku bude určitě. A jinak, tady teď teda trávíme čas s Razorem, for Agent, než vyjde Forest Story Origin, což by mělo někde v půlce dubna snad. Jen tady jako chillujem, není to nějaký náš hlavní plán tady tryhardit, rozhodně tady nedonatuju nějaký věci. Jako když věcí tady je docela dost, jako když se podívám, tady jsem tady prodal, tady ještě nějaký celkový equip, který jsem doteď prodával, ale tady ta hra prostě je tak old, že nejde vsnímat ve full screenu a musím natáčet v okně. Takže jsem to musel rozpustit nebo zničit ten obchod. Pojď sem, kam jdeš, hezký funny guy tady týpek. Takže jestli tady někdo hraje, můžete mi napsat, jmenuji se buď takhle tak GZTVG, což prostě je byl můj původní nick prostě ve hře, můj první nick ve hře, a nebo když dáte lomeno ježiši, tohle to dvojitý V a CZ Monos se jmenuji, a začnete mi psát, tak buď vám odpovím, můžeme pokecat, můžete mi třeba napsat poštu, když nebudu online, jak chcete, můžeme pokecat, jestli tady hrajete a tak. Jinak, jak říkám, náš plán je tady prostě teď počkat, než vyjde to Forest Story Origin, kde pak budeme, minimálně já budu tryhardit, ale říkal i Razor, že tam budeme tryhardit, když to tam bude dobrý a bude nás to bavit. Jestli ten server neznáte, tak se určitě podívejte na různé videa, těch je už spousta, jak tady ten server funguje, nebo jaký jsou tady výhody, nevýhody a tak dále. Hlavní samozřejmě věc, že tady ten starý patch, ještě předtím, než tady byl Gore, tudíž tady není Gore. Není tady ani pohří Kolosus, takže maximální level jsou 90. Jo, nevím, plus 24 jsou tady maxka. A jako hodit 18 není až zas tak složitý. Hodit více jak 18 jako docela hard. Ten ekonomický systém je tady nastaví úplně skvěle, tudíž v podstatě úplně limituje takovou tu pay to win prostě. Pay to win. Prostě, že to, respektive třeba nemůžete si ani koupit výtažky za IRL money, za měsíčáky, prostě musíte je buď nafarmit, nebo se v podstatě koupit, jako, ano, můžete teoreticky, že si koupíte mistráky, to vytrvíte za výtažky, ale přímo nemůžete tím, že si koupíte měsíčáky za IRL money, nemůžete generovat prostě výtažky, že tak řeknu, že tím, že prostě si koupíte za to. No, o tady tom serveru se nechci tady moc bavit, spíš jsem jako zvědav, jak bude vypadat ten Forest Story Origin. Tady, jak říkám, jestli máte nějaký chutě si se mnou zahrát, nebo tak, nebo si sami zahrát, popisku je ten link. Na Derion nehraju, na ten Valorianu hrajem z důvodu, že ty questy jsme, minimálně ty první, že ono, od Mosalienu dál, je to prostě Mosalien vyzočená Mirhur, je to už stejný Derion Valorian, ale tady v Blone jsem třeba já dělal questy poprvé a nevěděl jsem tam něco, jsme tam dlouho hledali. Koku má to stejný, Bina, Gebra, taky, vůbec jsem ty questy tam neznal. A hlavně na tom Derionu už jsem měl právě předtím účet a tam jsem dal nějakou 80, jako mám teď skoro tady. Takže tam si questy jsem si i projel tyhle ty starý, který jsou přece trošku jiný, no ale tady jsem si už taky projel celý ten Evalorian. Takže tak. Uvidíme, co nabídne Forest Story Origin, viděl jsem, že jsou teď i nějaký, že jsou updaty na tom official, vlastně když to tak řeknu, Forest Story od Gameforge, ale je nic moc, no, takže jsem tam ani nebyl, potřebuji, už je plus 21, přesně to potřebuju. How much, ty vole, potřebuji vědět, protože plánuji si buď koupit tuhle kuši, případně tady někdo prodával plus 21, ještě lepší, to je jedno. 290 goldů, jo, to je co v pohodě. Okay. Tak jo, já to nebudu prodlužovat, jestli chcete tady vidět, tak se můžeme vidět, jinak se asi snad uvidíme na tom Forest Story Origin, kde budeme předpokládám hrát snad všichni. Tak jo, mějte se a ahoj.